Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a pojďme se společně zlepšit. Dneska vám ukáží opravdu, kde čeká na vás největší zlepšení. A jestli chcete vyhrát tu zítřejší partii, tak se musíte na tohleto video podívat. Je to vhodné pro video pro každého začátečníka, středně pokročilého hráče i hodně silného hráče. Dejme tomu i pro hráče mistrovské třídy a nebojím se říct i velmistrovské třídy. Pojďme se na to podívat a já vás vítám. Slavná pozice bílýma vlevo na fotografii a Němcovič černýma šachový stroj neporazitelný a nechybující Jose Capablanca samozřejmě na pravé straně a pojďme se podívat a pojďme se naučit, jak hrát dobré šachy. Pojďme se naučit od hráče, který nechyboval a který hrál partie bezchybně, jak hrát takové pozice. Jsou tři druhy šachových partií. Ty jedny, kde dáváme soupeři mat. Ale tohleto není ona. Ta další je, kde nám soupeř dává mat a kde se bráníme. A to taky není ona. A ta nejčastější, to je právě ona, kde se snažíme soupeře ušmudlat, strategicky utahat, strategicky přehrát a získat co největší výhodu. Takže pojďme na to ušmudlání soupeře, teda strategickou hru a jak najít v těchto nejčastějších pozicích ten nejlepší tah. Teď mě dobře poslouchejte a pamatujte si, co říkám, protože to dneska zopakuju ještě stokrát. Dopředu. Tah, který jde dopředu, je častokrát nejčastěji nejlepší tah. Žádný závin, žádná pávovka, žádný štrůdl, ale pěkně sekačka a tah dopředu. Takže jaký tah tady bude černý hrát? Bude hrát jehcem a může hrát na F5 anebo na C6. Jaký tah byste hráli? A není potřeba ty varianty dopočítávat. Chci, abyste měli ten správný cit. Na C6 není špatný, ale na F5 je to dál. Je to víc dopředu, je to víc aktivnější a je to lepší. Takže na F5. Bílý vzal a vezme to pěšcem. Když to vezmeme pěšcem, jen se podívejte, že ten náš pěšec šel taky dopředu. A i tak málo stačí někdy, že máme pod kontrolou poličko E4 a G4. Můžete se zeptat, jestli nám nevadí, že by ten bílý vzal na H5. Ono, kdyby to bílý vzal, tak by se smál a pak by se vzdal. Vzal a vzdal. To není špatné. Takže pojďme se podívat na to, proč by se teďka smál a za chvílinku by se vzdal. Po věža 8, dáma F3. Další tah dopředu, věža 4. A za jednoho pouhého pěšce je ten bílý pod nechutným tlakem a samozřejmě doberem pěšce a vyhráme partii. Takže tohoto se nestalo. Pojďme zpátky do naší partie, protože to nejkrásnější přijde za chvíličku. Dáma F3. Natahuje černý a co bude hrát? Hledáme tah dopředu, opravdu od teď až do konce. Dalších 16 tahů ten černý půjde jenom vpřed. Takže začal, že šel král G6. Dobře, to pěšce si pochránil. Mimochodem, bez takového opakování, zase to je tah vpřed. Natahuje černý a co teďka bude černý hrát? Hledáme tah, který má v sobě energii. Tah, který říká, já jsem tady a chci vyhrát. Tah, který dělá soupeři problémy, protože je aktivní a dobrý a nejlepší. Věž E4. Věřím tomu, že ta věžka je zase dál, než byla na C4. Tak jo, natahuje černý a co bude černý hrát? A já vám dám 3 vteřiny. No vidíte, je to strašně jednoduchý. Jaký jiný tah tady jde vpřed než věž C4 a na konci si tu partii ještě jednou přehráme a možná budete v šoku, že opravdu to šlo ráz na ráz, prostě jenom vpřed. Dáma F2 natahuje černý a jaký tah byste tady chtěli zahrát? Jaký tah by vás napadl, kdybyste znali tuhletu partii a znali tohleto video a chtěli podle něho hrát a příště takto porazili vašeho soupeře? Dáma B5. Je to zase malinko vpřed a třeba se může někdy líbit taková diagonála. Nevíte nikdy, kdy se to může hodit, ale zase, když nic, tak to málo stačí. I o jedno políčko vpřed je lepší než o dvě políčka vzad. Takže, dobře, bílý se nikam nemůže hnout. Vzal, vzal. Samozřejmě vzít to asi takto
není moc zdravé, protože to je další tah, který jde vpřed, pak jde tento tah před a pak už tam těch tahů moc nezbývá. Takže ten bílý je pod tlakem a za to C-čkem. Natahuje černý. Co bude černý hrát? Je to strašně jednoduchý. Opět, jenom se dívejte na tahy, které jdou dopředu a vůbec se nedívejte na tahy, které couvají. Vůbec vás nezajímají couváky a bábovky, ale zajímají vás prostě tahy vpřed, dáma C4. Dobře, natahuje černý. Jaký tah dopředu by vás napadl? B5? Samozřejmě na B7 pěšec je jeden z těch nejzazděnějších, nejzaparkovanějších pěšců, které máte, tak proč ho nechávat v garáži a proč nejít dopředu? Protože po B5 dáte samozřejmě B4 a vezmete to Ačkem. Takže najednou z B7 pěšce máte super, super silnýho B4 pěšce, který bere políčka a vidíte, že ani krok vzad. Dobře, natahuje černý. A máte pár vteřin, abyste našli nejlepší tah černýho. Wow, je to opravdu jednoduchý. Tohle to je zlaté pravidlo. Jenom vpřed, dáma C1. Není tam snad jiný tah, který by šel dál? Není tam jiný tah, který by šel dál? A to jsem řekl, takže pojďme dál. Král G3. Natahuje černý. Co bude černý hrát? Já věřím, že dáma H1 je taky tah, který jde až dál, než si dokážeme představit. Natahuje černý, co bude teďka černý hrát? Já vám opravdu tu partii ještě jednou zapnu a potom to bude bleskový, ale já, když jsem si ty tahy přehrával, já jsem úplně v šoku. Jak co tah, co myšlenka, tak prostě jenom vpřed. Já věřím tomu, že od těchto hráčů se učil Michal Tal, který to potom zdokonalil a ten prostě i za cenu materiálu neustupoval, ale tady jsou ty hlavní myšlenky, prostě které, když v nás zůstanou, budeme hrát výborné šachy. Dobře, běžte jedna, malá znervozňovačka, taková lehká znervozňovačka, samozřejmě teďka a dáma G1 a běžte 2, ten bílý se vzdal. Dáma G2, dáma G4, dáma H2, jasný bod. A teďka pojďme na tu partii, kterou známe a sami už nic neřeknu. Slibuju, že neřeknu to slovo dopředu a vpřed, jenom se dívejte na ty zelené šipky a věřte mi, že tohleto je zlaté pravidlo, které vás může v šachách daleko, daleko dostat. Hrát jako šachový mistr není obtížné, když budete hrát podle tohoto pravidla. Tak jo, jsme na konci. Doufám, že vás tohleto video obohatilo, že vám udělalo radost a dalo energii a zahrajte si další partii přesně podle tohoto pravidla. Prostě nebudete couvat, nebudete péct bábovky a štrůdle, ale budete hrát útočně a budou vás zajímat tahy, které jdou dopředu, stejně jako mě zajímají vaše komentáře, jako mě zajímají vaše lajky, samozřejmě nějaký odběr a nějaká pochvala. To se vždycky hodí a dělá velkou radost. Mějte se fantasticky, hrajte krásné šachy, buďte zdraví a v pohodě a doufám, že se potkáme zase někdy příště u nějakého dalšího videa na kanále Robert a Petr Šachy, kde děláme společně takovou malou velkou šachovou show. Doufám, že se vám to líbilo a to je všechno. Víc dneska neřeknu a potkáme se příště. Mějte se fajn, čau.